No. Furt je měj Dany zavřený. To je nějaká pičovina, vole, já vás zabiju, vole. Tam budou orchie. Orchie, ty vole, jak se budou, a budou, Furt je měj zavřený. jak si to budou slunečnice vyzobaný, vole. Furt je měj zavřený. Já bych řekl, že furt je můžeš mít zavřený. No a mám, vole, ale nic nevidím. Pořád. Když si mě pustíš někam do Palmy, vole. Docela hezký to budeš mít na tom záznamu. Pořád jsou tam orchie. Ty jdou proti tobě, ale v pohodě, vidí nás, že si jako... A nic nevidím, vole. No, oni to vidí taky, že ty nic nevidíš. Pořád orchie, jdeme, furt nic nedělej. Furt nic zatáčíme, pomalinku zatáčíme, ale furt nic nedělej. Já tě zabiju, vole, au. Furt nic nedělej. Přelezeme potivo, nevadí, furt nic nedělej. Furt nic, budeme sticha, nebudeme strejdu strašit. Furt nic nedělej, furt ne. Už jenom kousek, už Au. fakt kousek. Už mi jenom kameru, dobrý, furt, schod dolů, pojď, pomalinku. Blbec, ty vole, já se rozbiju. Neboj se. Pomalinku. Jdi do dřepu, jenom do dřepu, jdi do dřepu. Trošku udělej krok dopředu. Fuj, já cítím smrad, vole. No ty smrdíš. No a teď na něj šáhni. To je paráda, to jsem chtěl vidět. Most of the time, those sort of videos, the males are being asked up to a point where they're just really angry and stuff. So then, They're really good yeah, to each other. they generally don't do that. No problem. Tamhle tam má malýho vevnitř, ve vaku. Mají ty ruce. Ty vole, jak drží, vole. To je nádherný. Co to je překrutění, to je moc. Tady tomu bejkovi. Na? Ahoj. Cuidado com o seu pé, Cecília, por favor. Não machucar ele. Celá smečka.